Trpíte nějakým sentimentem k 80. 70. letům, k minulému režimu? Tak sentiment, to je těžko se to vysvětluje. Já prostě jsem svým přesvědčením komunista. I když jsem nebyl nikdy v žádné straně nebo něco takového, ani omylem, to ne, ale přesvědčením mám světonázor velice podobný tomu, jaký hlásají komunisti nebo křesťanská víra, které jsou velice kompatibilní oba. Mně se v tom bývalém režimu nežilo až tak špatně. Já jsem neměl žádný problém, že bych nebyl svobodný. Já jsem si dělal, co jsem chtěl. A to dělám taky teď. Jenomže kapitalismus a komunismus se liší jednej věci, že v kapitalismu je největší šéf ten největší odrbávač. Ten, co nejvíc všech obalamutí, okrade, oblbne. Ty komunisti proti těm dnešním papalášům to byli nekoty, to byli, co oni ukradli, to bylo nic proti tomu, co kradou teď. Rozumíš mi, že oni sice si přisvojili všecko, co se dalo a tak, ale to byly maličkosti, to byly proti tomu, co se teď krade, to je sranda. Takže problém je, že já věřím, že komunismus je ideologicky a prakticky správnější režim, jenomže lidé ho neunesli. Lidé to nedokázali, protože lidé jsou blbí. To je celý. A kapitalismus, to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. Máte Rusko rád? Hodně. Já mám Rusko velmi rád a projel jsem ho celý od Užhorodu po Nachodku a od Murmansku po Soči komplet. A mnoho měsíců jsme tam žili a hráli a já na to vzpomínám strašně hezky, protože v Rusku jsme se setkali so strašně vzdělanými a výbornými lidma. Prostě v Rusku si můžete s řidičem autobusu povídat o filozofii, o básnicích, o všem. A v Americe o ničem. Jenom o Coca-Cole a hamburgerech. A když mu stlačí gombík a nevypadne mu Coca-Cola, tak je nešťastný. Já jsem projel Ameriku taky dvakrát horem, dolem, všecko. A nechci tam už jít. Prostě nemám si tam s kým o čem povídat. Nepovažujete Rusko za hrozbu? Ne. To proč? Já Rusko považuji za jistotu. Za zábezpeku toho, že tady máme ještě jaký taký pokoj a mír. Protože Rusko je šíleně dobře vyzbrojené. O 3 generace líp než všichni ostatní. A drží relativně stabilní situaci tady a okolo. A všichni jsou proti ním. Ale naštěstí Rusové teda jsou velice silní, takže zatím to drží a Čína v pozadí číha, čeká taky. No a já se bojím Ameriky, Rusov ne. Já jsem několikrát četl,